Čau, lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu bude mít nový tutoriál. Letos jsem dělal tutoriál, bylo to, měl jsem aplikaci Music Hardway, ale oni to teďka odstrně z obchodu byli, nebo tam to zase zaktualizovali, tak jsem se rozhodl, že udělám ten nový tutoriál, jak stavím písičky. Ano, tak jdeme na to. A to. Jak jste si mohli všimnout, tohle je můj mod, Hilken Basic Damien mod, tak se když tak stáhněte a napište mi názor na ten mod, jestli se mi povedl nebo ne. Tak a teď si už stávám to, že jim nějakou písničku. Co by to mohlo být? Třeba nějakou písničku, která se mi líbí. Třeba No Connection. Stáhneme si když tak tohle. Dneska to bude hodně krátký, mluvím se, že se to tak nějak pomalu načítá. A já musím spěchat na ten turnaj. Pokud byste se ptali na jaký, tak já mám jednu takovou ruskou hru, jmenuje se to nějak. Jmenuje se to nějaký Progressive Speed Racing. Tu chudu vyvinul Rusové. Tak dneska to bude krátký, musím se jenom podívat, kolik začne ten druhý. Dneska, teďka jsem se stál No Connection. Jsem si tu písničku stáhla. Tak to asi bylo všechno, a ještě vám musím tuhle tu aplikaci Files. Tak já vám teďka předvedu, jak posunout moment. Už mě to mám vypadat audio. Protože já jsem předtím nevěděl, jak. To jsem přemýšlel přes ty písničky. No, ono to je jednoduchý. Tak načni se. No, konečně. Dobře. Tak, tady dáte tři tečky. Tady dáte přesunout do umístění z dekreta. Dáte pokračovat. Teď vám tu přesunu písničku. A to by bylo si všechno. Takže pokud vám tenhle tutoriál pomohl, dejte like, odběr, komentář, zvoneček a můžete mi napsat názor, jestli jste spokojen s tím, jestli jsem vám pomohl. Je to rychlý, to stavování s tou MP3 Juices. Já jsem na to názor, já si pamatuju. Jsem si stál jednu písničku, on to bylo rychlý. Takže, zdravím, teda, zase s vámi učím a zatím čoky.